Ahoj všichni, vidíte v dnešním videu a dnešní video bude takové Get Ready With Me a bude to můj make-up, který já se líčím hlavně v létě. Jako první bych chtěla zdůraznit, že nejsem žádný make-up artista, maluju se, protože mě to baví, protože se tak cítím krásná. Je to taková moje rutina, jestli něco budu dělat špatně nebo se něco dělá jinak, tak nejsem žádný profesionál a každý se může malovat, jak on chce, ale dneska vám chci ukázat, jak se maluju já. Také jsem žádné make-up video dlouho netočila, takže to bude po dlouhé době a už to nechci dál zdržovat a jdeme rovnou na ní. Místo báze používám teď tuhletu Nivea s 30% faktorem. Používám v létě, nebo začala jsem teď v létě používat faktor, protože zaprvé jsem četla, že je to lepší pod ten make-up a když se takhle opalu, tak se mi ta pleť nespálí. Udělá to tu pleť hezky jemnou. Takový story time. Já se pořádně nemůžu chýpat, takže možná vidíte, že na tejtu stranu v pohodě, ale na tejtu nedám víc, jak jsem. Protože já jsem si teď ráno zablokovala krk. Já jsem chtěla prostě, měla jsem si pleť, chtěla jsem se vyčistit zuby a chtěla jsem si ten obličej pak utřít do ručníku, který mám vedle umyvadla. Normálně se natáhnu, vezmu si ten ručník, tak suším si ten obličej. A s tím, že se mi hrozně zablokoval tady krk na straně. Já jsem to měla jednou, když mi bylo asi 9 a nesnášela jsem to. A jakoby teď je to lepší, hledala jsem si všemožný videa na YouTube, jak to odblokovat, tak jsem zkoušela různé techniky a hlavně to, na to mám teď celý den teplý ručník, takže je to malinko lepší, ale pořád to hrozně bolí, takže se omlouvám, jestli budu jak idiot prostě, že nemůžu dát hlavu tam, tak víte proč. Takže je to super, prostě jenom mně se něco takového může stát. Zrovna dneska, když jsem právě potřebovala natočit tohle video, takže se vůbec divím, že jsem se odhodlala to točit. Potřebuji do gymu, což dneska asi nepůjdu. Dalších prostě milion věcí, no, takže ta. Další krok je make-up. Používám tenhle ten od Rimmelu, je to Lasting Matte, je matující a je to full coverage, takže hodně dobře kryje a používám ho už další dobu. Tohle je asi moje třetí balení. A teď v létě ho nepoužiju tolik, použiju fakt jenom takhle malinko. Štětce používám teda od Noir. Většinou na dovolené nepoužívám vůbec make-up, to třeba jenom jakoby trošku korektoru, protože samozřejmě já mám docela flekatou pleť a je mi vidět hodně těch žilek, takže to samozřejmě není hezký a právě proto nosím make-up, aby se to zakrylo. Používám k tomu nejradši právě štětec, protože beauty blenderem to podle mě trvá ještě díl a není to tak hezky zapracované, nebo aspoň já to tak dobře neumím. Tak možná to na té kameře může zkreslovat a může to vypadat jako jiný odstín než moje pleť, ale v reálu to vypadá stejně. Dále jdu na obočí, já si obočí nějak extra nevyplňuji, jenom si vlastně tady dodělávám ty předky, protože já ho mám vytetované, takže si ho nějak extra nemaluju, ale používám Brow Microfiling Pen od Benefitu. Takže si dokreslím vlastně ty přední chloupky. Asi takhle nějak to trošku zvýrazním. Dále na obočí používám tenhle ten Essence Brow Styling Soap. Je to to mýdlo a je od Essence a je skvělý. Stojí asi 90 korun, myslím. 95 nebo nějak takhle. A máte k tomu vlastně i štěteček. Je to moje druhé balení, vydrží hrozně dlouho, já to teda ještě namáčím jakoby vodou a snažím se vyčesat si obočí nahoru. Já nemám úplně husté obočí, takže u mě to není nějak extra jako hrozně vidět nebo tak. A docela se mi líbí ten liftingový efekt, který to udělá, takže proč ne. Já to dělám teda na dvakrát, udělám to jednou. A pak to udělám ještě jednou, protože jak ten gelík trošku zatvrdne, nebo to mýdlo jak zatvrdne, tak se to pak líp tvaruje.
Pak přijde na řadu bronzer, což je neodmyslitelná část mojí make-up rutiny, hlavně teda v létě, protože chcete vypadat opálení. Já třeba mám vždycky světlejší obličej, protože ten obličej si často myju. Nedrží mi tam to opálení tak jako na zbytku těla. Používám tenhle ten Hoola Glow od Benefitu. Hoola bronzery používám je už hrozně dlouho. Je to podle mě asi nejlepší bronzer na světě a hrozně moc doporučuju. Balení mi vydrží třeba rok a půl až dva. Sice není to úplně levný produkt, ale za to mám vydrží fakt hodně dlouho. A já teda konturuju tady podélně, to samé na druhé straně, pak čelo, nos a takhle vlastně tu jawline. Dřív to dělám vlastně tímhle štětečkem přímo z toho bronzeru a pak ještě normálně. Tady je přesně ta fáze, kdy já nemůžu otočit tu hlavu a hrozně mi to bolí. To nějak vypadá. Potom vezmu tento štětec, také od Noir. Rozblendím ten bronzer, co už tam mám. Jinak já se hrozně omlouvám za zvuky, ale ty vlaky jsou docela slyšet, takže... Ano, teda časem se na to zvykne, tam mě už to nějak extra nevadí, ale když točím video, tak mě akorát štve, že to není nikdy slyšet. Tak hned člověk vypadá opálenější. Další step bude korektor. A korektor přijde tady vlastně pod obočí, potom přijde ještě korektor sem, aby jsme opticky tu tvář zvedli. Štěteček na ten korektor pod obočí, používám tenhle ten. Je to teda přímo štěteček na obočí, ale na mě je docela veliký, takže já bych si s tím určitě nic precizně nenamalovala. A je právě dobrý na tohle, myslím, že byl z Actionu za nějakých asi nevím, 20 korun. Takže opravdu nic extra drahého. A nevím, jak moc to bude vidět, každopádně já nanesu ten korektor takhle vlastně. Takhle nějak, pak to ještě víc rozblendím, takže jdu na druhou stranu. Potom si vezmu tento malý takový kulatý štětec a pořádně ten korektor s tím rozblendím, aby tam nebyly žádné flaky. Tak takhle to nějak vypadá. Potom vezmu ten korektor a nanesu na ty lícní kosti, no cca. A tady, takhle pod oko. Vezmu si opět tento štětec. A on je to původně na masku od Hello Body, ale já ho používám na tohle, protože je takový hustý. A snažím se vlastně to oko vlastně zvednout. Takže vlastně ťupkujete směrem nahoru, takhle. A takhle to nějak vypadá, vlastně opticky to ten obličej zvedne a i tady vlastně sem přijde tvářenka, takže to pak vypadá o hodně lépe, když ta tvářenka vynikne. Když máme toto hotové, tak přijde na řadu tvářenka. Benefit teď vlastně vydal nové tvářenky, mám tady 4 a dneska jsem vybrala tuhletu Sunny. Taková světlejší, taková letní, má takový oranžový nádech, takže tematicky na to léto. Ještě to používám tento přímo na tvářenku. Takhle nanesu vlastně na to stejné místo, kde se dává ten korektor, tak tam nanesu právě tu tvářenku. Pak nanesu tu tvářenku i na nos a jakoby to spojím s těma líčkama, protože on to udělá takový spálený efekt a to je to, co my na léto chceme, protože to vypadá cute. Aspoň mě se to teda tak líbí. Jak to vypadá a hned vám to dá život do toho obličeje, do té tváře a vypadá to o mnohem líp. Dále přijdou na řadu třpytky do očí a highlighter klasicky. Takže začnu tím highlighterem. Highlighter používám od Catrice More Than Glow Highlighter. Už se mi to rozbilo, už dlouho, ale je fakt dobrý, doporučuji. A já si teda nedávám highlighter na líčka, ale dávám si ho takhle na nos. A pod obočí. Teď použiju třpytky, používám tyto, a jsou z Itálie od značky Males Cosmetic. A vypadají nějak takhle, ale původně jsem měla vlastně ty stejné v paletce od Catrice. To byla myslím limitka a už se asi nedá sehnat, ale doporučuji se podívat častěji do právě těchto Catrice paletek, protože oni tam často ty třpytky mají. Takže já si vezmu tento malý štětec. Vymáchám tam hlavičku toho štětce, abych tam nabrala co nejvíce třpytek na ten štětec a dám do koutku oka. Asi nějak takhle, ale pokud ten tvar není dokonalý, což samozřejmě není, tak udělám to samé ještě jednou.
Jinak popravdě já vám můžu říct, že já jsem tak hrozně ráda, že už se prostě nemusím učit. Já jsem si tak hrozně od té maturity prostě odpočinula. Nemusím prostě nic do školy dělat a mám prostě spoustu času mít pro sebe. I když už ho nebude tolik, protože budu od, no vlastně za 2 týdny už necelé pracovat. Užívám si ten volný čas, užívám si ho naplno. I když nejsou teď úplně nějaké extra finance na ten benzín a na to cestování, protože samozřejmě bychom nejradši cestovali autem, ale ten benzín je teď tak hrozně drahý, že je to dražší než letenky a opravdu se to nevyplatí. Ale jsem ráda, že letíme teď teda ještě aspoň na ty 4 dny do Itálie, protože lepší než nic. Když se přesouváme na to hlavní a to je řasenka a linky. Nejdříve teda používám tyto kleštičky na řasy, já už teda si vůbec nepamatuju, odkud byly, ale jsou hrozně dobrý, jsou moje nejoblíbenější. A opravdu fakt teď nevím, odkud byly, kdybych si vzpomenula, když tak vám to napíšu tady někam, ale když vám to nenapíšu, tak jsem si nespomněla. Já teda nevím jak to, ale já mám vždycky jedny řasy delší než ty druhý, protože tady ty disky jdou natočit krásně a tady ty nalevo jsou vždycky trošku prostě jinak a já nevím proč a jak mám dosáhnout toho, aby byly stejný. Takže kdybyste měli někdo nějaký tip na nějaký booster, po kterém rostou řasy, tak mi to napište do komentářů a docela bych to uvítala. Takže takhle to vypadá. Než ještě půjdeme na řasenku, tak si dělám linky. Linky si dělám hodně recentní, ale zároveň bych bez nich asi taky nevyšla ven, protože opticky to oko zase prodlouží a vlastně podpoří to i ten korektor tady, takže máte celý ten obličej takový jako vlastně nahoru. A linky používám tyto od Benefitu Roller Lash. A jsou skvělý. Mám je teda teď v miniatuře, měla jsem dřív i ty velké a vydrží fakt dlouho. Následuju vlastně tady ten konec té poslední řasy a podle té poslední řasy já vlastně prodloužím tu linku, takže asi nějak takhle. Jako opticky prostě namaluju tu poslední řasu. Nemusí to být nějaké dokonalé, protože to stejně ještě budeme srovnávat, ale to samé teď udělám na druhé straně. Potom si vezmu ten štěteček, se kterým jsme vlastně dělali ten korektor pod obočím a vlastně snažím se tu linku uhladit takhle nahoru. Ona se zároveň zarovná, ale vlastně nakonec bude i dostracená a ten konec trošku jakoby smažu, protože ona je nakonec moc dlouhá a to samozřejmě nechceme, takže nějak takhle. To samé udělám na druhé straně, protože sami vidíte, že ta linka není úplně rovná, je taková. Tak a jako poslední přijde na řadu řasenka, já používám už asi přes rok pořád tu jednu samou a je to tato Maybelline Sky High. Já jsem z ní hrozně spokojená, není to spolupráce, kež by byla, ale fakt vám ji doporučuju, protože ta řasenka dlouho vydrží a ty řasy fakt udělá krásné, neslepuje je, miluju to řasenku prostě hrozně moc. Měla jsem ji teda i v té voděodolné verzi, ale ta se mi moc nezalíbila, tak jsem se zase vrátila k té klasice. Ale teď až pojedu do Čech, tak si budu muset koupit novou, protože u nás v Čechách v Rossmanu tu řasenku mají za nějakých 209 korun a tady vyjde asi na 13 euro, takže je to prostě levnější. Řasy si maluju tak, že vlastně začnu malovat ten vršek těch řas a pak až celou řasu. Jestli to mám někde oblencené, vůbec neřeším, to se když tak utře. A teď je řada na spodní řasy. Tak řasy bychom měli. A jako poslední přijde na řadu samozřejmě tuška na rty a lesk. Já teda tušku na rty používám tuto od Essence, už je docela malinká, každopádně hrozně jsem si teď oblíbila tu barvu. Je to ABB0A, asi, protože jiný odstín nebo jiný číslo tady ani není. Klasicky od Essence stojí asi 50 korun. A první udělám spodní rt s tím, že samozřejmě ovlednu, protože chceme mít větší rty. Takto. Pak vlastně vybarvím tady ten přechod. Teď ten dolní rt obtisknu o ten horní. Vybarvím i ten horní. Nějak takhle a hned máme opticky velké rty. A jako poslední přijde na řadu lesk, já používám tento od Karl Lagerfeld, nebo dneska použiju, pokaždý používám jiný, každopádně dneska mám tady na stole tenhleten. A to byl můj dnešní make-up.
Tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Můj krk to přežil, bolí ještě docela dost. Každopádně jsem ráda, že jsem natočila tohleto video. Pokud jste na mém kanále nový, určitě mi tady nezapomeňte zanechat odběr a budu moc ráda, když mě jako můj stálý sledující podpoříte lajkem a komentářem, aby jste dostali moje videa do popředí a aby je mohlo vidět víc lidí. Takže děkuju, že jste dokoukali tohle video a vidíme se u dalšího videa. Pa, pa!